Tak předávám slovo dám. Já vlastně řekl jsem, o čem má být ta přednáška, ty jsi říkal jako korporátní tam, otevřený data a píčka. Volný téma, super. Tímhletím slidem uvádíme všechny prezentace, které děláme pro board. Pro board je takovýto publikum papalášů ve spořce nebo jakýkoliv velký korporaci a my říkáme, hele, to, co teď uvidíte, to bude hodně kontroverzní téma. Tak, já jsem Honza, jsem univerzální digitální pankář ve spořce. Řeknu vám, co je to korporátní punk. Nejsem jako pankář sám, těch pankářů už je nás jako mnohem víc a naše tady se pořád jako rozpustat. Představte si, že korporátní punk neznamená, že bychom jako chodili tam jako po těch chodbách číslo novinový věží v český spořitelně a zvraceli tam prostě a dělali nějaké výbory. My spíš se snažíme dělat věci velmi alternativním způsobem, způsobem takovým, který otvírá oči a způsobem, který je pro spoustu lidí možná trošku netypický. Tak, co vlastně dělají takový digitální pankáči? Digitální pankáči jsou především průkopníci. Průkopníci, kteří v oblasti digitálních technologií já to trošku přirovnávám zhruba takovýmhle způsobem, že my máme velmi osvíceného šéfa, který takhle je nahoře na té lodi s tím dalekohledem a kouká prostě, kde se to šustne a říká, tam by mohlo být něco zajímavého. Tak my se tam dole jako stojíme s těma mačetama před tím pralesem, vlezeme do něj, přikáme v tom pralesu díry, podíváme se, jestli je tam něco zajímavého. Pokud tam je něco zajímavého, tak ten tým vezmeme, zatáhneme ho prostě do toho pralesa a sikáme spolu dál po cestičku k tomu snímení cíle. To v podstatě dělá ten, řekněme, inovační pionýr nebo průkopník. Těch témat, kterými se zabýváme, je celá řada. Ať už je to cloud, datová analytika, kryptoměny, blockchain a tak dále a tak dále. To je v podstatě jeden z těch pilířů. No. Digitální pankář zároveň je někdo, kdo je velmi jako rapidní prototyper, co jenom neumí kecat, ale zároveň jako sedne a ukáže v podstatě, jak ta vize jako vypadá. To znamená, udělá prototyp, odnese ho, řekne, hele, tohle to je přesně to, o čem mluvím. Já vím, že ona je to možná jako vize hodně daleká, ale takhle by to mohlo vypadat. A zároveň digitální pankáč je někdo, kdo se kouká po širokým trhu, dívá se, kde se to šustne, dívá se, co dělá konkurence v zemích zaslíbených, co dělá konkurence v Americe a tak dále. Zpracovává příležitosti, které objeví do nějakého, řekněme, high-level prototypu a umí ho zase prezentovat prostě příslušným lidem, který třeba o něj rozhodnou. Takže to je v podstatě ten alternativní způsob, jak my v korporaci pracujeme. Jedna z těch věcí, na které děláme, a Kuba říkal, že už tady byly 3 nebo 4 přednášky o otevřených datech, o otevřených apíčkách, tak je Web API Český spořitelny. Web API Český spořitelny je v podstatě, řekněme, nový obchodní kanál, nebo nový kanál, který my, jako Česká spořitelna, dáváme vám vývojářům v podstatě přístup k našim, anebo zároveň vašim datům. Pokud vy jako klient máte data v České spořitelně, tak samozřejmě máte na ně právo, můžete se k tím dostat. Zároveň dáváme, a to především vývojářům, možnost dát kus banky do svý apky. To znamená, aby jako vývojář máte možnost naprogramovat aplikaci, třeba internetový bankovnictví pro naše a zároveň třeba vaše klienty, anebo můžete dát nějakou zkušenost, která s financema souvisí do vlastní aplikace. Potřebujete platit, potřebujete zobrazovat nějaký data, potřebujete si udělat sociální síť kolem transparentních účtů. My jsme v podstatě letos na WebExpu launchli náš developerský portál, který by vám měl pomoct s apíčkama začít, s apíčkama bankovníma. Je v podstatě rozčleněný tak, aby byly naplněny takové vitamíny engagementu. Ukazujeme vám tu krystalicky čistou hodnotu. Mluvíme hlavně s vaším jazykem, to znamená, že tam není žádná ta bankovština zapletá a tak dále. A snažíme se bořit hranice.
To znamená, tvořit hranice znamená, že nemusíte chodit do banky, podepisovat tam nějaký papíry, aby my jsme vás pustili prostě k tomu API, ale máčnete tenhle červený čudlik. A to je v podstatě místo, kde začnete, tam vám přijde API klíčo, můžete programovat. Samozřejmě k těm APIčkům je hromada dokumentace, která by měla být čitelná, porozumitelná. Takže to je developerský portál. Co je velmi vtipný, jednu z věcí, kterou my jsme jako pankáči letos udělali, je, že jsme udělali první open source internetový bankovnictví na světě. No, to internetový bankovnictví se jmenuje Gustav. Je s ním spojená taková poměrně jako vtipná historka, kdy my jsme v podstatě to internetový bankovnictví dali na GitHub, říkáme, OK, vývojáři, tady si to můžete vzít, můžete na tom začít programovat. 6 minut po té publikaci přišel jako první pull request, jo, to znamená, že někdo udělal nějakou změnu, úpravu. Bylo to někdy v noci a druhý den ráno zase dala dozorčí rada český spořitelný, nebo v podstatě ten nejvyšší orgán těch papalášů. A vznikla tam taková situace, že zrovna v podstatě měli na videokonferenci Jacka Steka a ten jim říká, prosím vás, musíte dodat to nový internetový bankovnictví, na kterém pracujete, prostě trpě tam za to, že ho nedodávají. A v tom okamžiku volá prostě šéf holdingovýho retailu z Vídně a říká na ně, co to kurva je? Vy prostě máte dodávat internet banking nový generace a otevřete internetové bankovnictví Gustav open source. Samozřejmě o tom nikdo nevěděl. A pak se smysla samozřejmě taková ta lavina, kdy zasedala prostě security, prostě zjišťovali, co se to vůbec stalo, prostě nejvyšší, řekněme, prostě ITáci se sešli a prostě začali zkoumat ten kód, jestli tam není něco škodlivého a tak dále. A po nás chtěli třeba dokázat, potom se nás ptali, ptali se grupoví securityáci, prostě securityáci český spořitelny, jaký je proces publikování vlastně otevřeného zdrojového kódu. No. Tak já jim odpovídám, no ten je jako jednoduchý, to je prostě git commit a git push, jako jo, to je nic jednoduššího není. Tak, takže to je Gustav, možná Gustav je na GitHubu samozřejmě, takže se můžete stáhnout. Já vám tady pustím teď možná ten feedback, on už tady trošku hrál, ale jak jsme v podstatě naše apičko otevírali na WebExpo, Kuba už říkal, že máme horního repera. Já jsem tam, že nás Erbanta vyrekovala a dala nám tam reklamu. Tak, kdybyste někdo chtěl pozdravit toho repera, kterýho určitě všichni znáte, jak tamhle sedí, Mouza. Jumbo. Tak, takže to bylo videjko a pojďme dál. Já jsem tady slyšel na té předchozí přednášce, že prostě tady byly dotazy, jestli to APIčko, který, nebo respektive jestli ten systém, který tady byl prezentovaný, jestli má APIčko, který bude otevřený. Jo, zaznívalo tady, že otevřít takový APIčko není jako vůbec jednoduchý, že je to spousta práce, že tam jsou prostě, že to může být bezpečnostnější, protože jsou tam citlivý údaje a tak. A my jsme se v podstatě potýkali úplně se stejnýma problémy. Kdy bylo potřeba přesvědčit jako 3/4 banky nebo vlastně celou banku o tom, že otevřít API veřejnosti je prospěšný nejen pro ty třetí strany, protože můžeme jim začít prostě doručovat hodnotu úplně novým způsobem, ale že je to prospěšný i pro nás. A v podstatě taková cesta je cesta na poměrně dlouhou vzdálenost. Není
potřeba, nebo nesmíte se zastavit jednoduše. To znamená, když začnete jednat jako s architekturou, oni vám říkají, OK, ale my tady přece máme ten systém, máme tady middleware, který už jako data poskytuje, tak je, jako proč bychom to teď měli nějakým způsobem stavit nějakou jako web API vestu. My říkáme OK, ale viděli jste prostě, jaký data na tom middleware jsou? Myslíte, že prostě když takhle ty data vezmeme a jako vystrčíme jen třetím stranám, že jim bude někdo rozumět? Když tam prostě většině parametrů nerozumí jako půlka banky a rozumí jim jenom jeden konkrétní člověk, který takovou zprávu na tom middleware publikoval. To znamená, naše práce byla zbavit ta data bankovštiny, vyčistit je a poskytnout prostřednictvím nového kanálu na nový vrstvu. A tohle to samo o sobě byla jako poměrně složitá věc. My jsme v podstatě tu naší cestu digitálního banku začali někdy zhruba rok a půl, dva roky zpátky. A začali jsme ji aktivitou, kterou jsme nazvali Startup Survival Bootcamp. Jo, přežij svůj startup. Udělali jsme z toho takovou trošku jako vojenskou operaci, kde říkáme, hele, ajťáci, my víme, že mezi váma je jako spousta šikovných lidí. Vy prostě chodíte do banky, tady prostě programujete, děláte rutinního programátora, večer se jako rozejdete, jdete prostě do hospody a prdáte jako akupron ziskovky. A my zároveň víme, že prostě spousta z vás by si ráda zkusila jako jít prostě tou trendy cestou, mít nějaký skvělý nápad, dělat startup, prorazit na trhu a dělat třeba hromadu peněz. My si říkáme, vám to umožníme. Jo? Vypsali jsme, řekněme, nějaký challenge, kdy říkáme, pozbírejte se ITáci, Česká spořitelna má zhruba 2000 hlavy IT, vytvořte týmy a pojďte trošku se challengeovat a fightovat a přijďte s nápadem. No, pak jsme prostě postavili nějakou takovou ten tu D-Day komisi, kdy prostě investoři jako rozhodovali, do kterého z těch nápadů opravdu budou investovat. Nakonec jsme vybrali tým a ten tým jsme prostě vykleštili z té organizační struktury banky a vodili jsme je na půl roku do inovačního inkubátoru v Praze, do Tech Squareu, a oni tam měli čas pracovat jenom na tom svém nápadu. Ono v podstatě rozhodování pro toho, řekněme už rutinního programátora nebo rutinního ITáka, jestli prostě odejde z korporace a založí startup, je většinou velmi složitý, protože ty děti mají, nebo ty lidi mají tři děti, mají hypotéku a tam se jako velmi těžko rozhoduje. A my jsme v podstatě říkali, že to umožníme, tady máš tu šanci. Poměrně zajímavý byl ten feedback, kdy se v podstatě celý IT poměrně hodně vyhypoval, říkalo, jo, to je skvělý, jdeme do toho, a opravdu ten tým, který nakonec zvítězil, tak během třech měsíců zhruba dodal fungující aplikaci na platby mezi lidma, peer-to-peer platby. Ta aplikace teď jako spadla, řekněme, do nějaký už jako konkrétní implementace, pracujeme na tom a ta apka bude k dispozici na trhu. Tak, proč takováhle vojenská akce? Kuba chtěl, abych tady řekl prostě něco o rysových systémech, který třeba používá armáda. Protože já jsem předtím, než jsem šel do korporace zatáhlý, tak jsem pracoval poměrně dlouhou dobu, nebo pracoval, spíš byl jsem voják, vlastně vojákem jsem doteďka v armádě a zabýval jsem se tam poměrně zajímavou problematikou, kromě jiného. Zajímavá problematika, která se týkala vysáckého systému, který kdyby nebyl, tak byste byli mrtvoli. No? To znamená, vysácký systém, který funguje v bojových podmínkách a ve válečných zónách, část toho vysáckého systému se jmenuje DESCO. Je to Deployable Squadron Operational Center a je to v podstatě systém, který slouží k tomu, že jeho řekněme jádro, je nějaký real-timeový engine, říká se mu server fůze dat, který zpracovává nejrůznější, řekněme, real-timeový data z radarů, z pasivních systémů, ze zpravodajských služeb a zároveň je připojený do, řekněme, systému NATO a
co v podstatě je jeho úloha? Jeho úloha je postavit něco, čemu se říká obecně common operational picture. To znamená digitalizovaná podoba bojiště, ve kterým jsou veškeré informace, co se týká váleční zóny. To znamená, pokud je tam voják, kde v poli, který má laserový značkovač. Víte někdo, co je laserový značkovač? Já to vím. Tamhle to kluci vědí, paráda. To je v podstatě takové zařízení, který prostě zpravodajec. Mě to vyprávěl kluk z Prostějova, protože ten byl v Rangers v Americe, v Texasu, na tom jejich jako brutálním výcviku a tam jedna část toho výcviku bylo jako laserovýho značkovače. Opravdu jako v reálu. Bylo to sice demo, ale v reálu. To je zařízení, kterým vy vlastně nasvítíte cíl. No, necháte tam ten značkovač jako chvilku ležet. Chytne to prostě systém, který prostě na to umístí přesně, na to místo, který vy nasvítíte třeba na 14 km, tak na něm nechá prostě stopu. A potom v podstatě například vzdušná podpora, tak vyšlo takhle A10 a to tam tak srovná se zemí. No. Takže to je jako laserový značkovač a takovýhle data v podstatě jsou v tom common operational picture. No a my jsme v podstatě měli za úkol vybudovat systém, který bude takovýhle common operational picture vylučovat na palubu vrtulníku. S tím vrtulníkařením byla spojená jako spousta hodně jako zajímavých historek, kdy tohle je paní Aluce na letišti, jo, tam jsme prostě dali nějaké palivo. A my jsme hodně často lítali trasu Prostějov nebo Přerov směr Kosovo, Priština nebo přímo Šajková, co teď byla česká základna, už je zrušená, už tam není. A ono přestože je to jako 600 km vzduchem, tak ten vrtulník tam letěl třeba jako 3 dny, jo, protože ten vrtulník, který tam vidíte, tak to je místo 71, je to modernizovaná verze, pozná se podle toho, že má trošku jiný motory a má takový deflektory a střel, jo. To jsou takový ty panely, prostě pancéřový. A ten vrtulník v podstatě v té době, když my jsme s tím začínali, tak neměl na palubě žádný jako navigační přístroj, kromě jako nefunkčního vejškoměru. On fungoval, ale blbě, protože tam byla taková kapalina, bylo analogové, vždycky z něj vytekl, aby jsem zasekl prostě. A co bylo úplně jako nejvtipnější, jo? Tak prostě ty flíkři, že jo, kluci, třeba jako plukovník Brown z Přerova ze základny, to je to základy, s tím jsem lítal poměrně jako často, tak ten kluk byl Tomtoma. Normálně tam měl ten Tomtoma, ale lítal podle Tomtoma. Ale to byl jako inovátor v té době, to byly prostě 96. rok, tak nevím, kolem toho. Takže vidíte, že tam mám ještě vlasy, že? Já jsem jí nikdy neměl moc proto. Tak, a to byl inovátor, ale byli tam takový, co prostě ještě Tomtoma v té době neměli. A to bylo strašně vtipný, když letíte přes to Maďarsko, ne? A prostě fakt byla mlha. Ten vrtulník jako v mlze úplně, nebo prostě když je oblačnost, tak vítat jako moc nemůže, protože podle čeho, že jo, tam se vítá jako naviditelnost. A tak oni prostě říká, hele, já fakt nevím vůbec, kde jsem, jo, říkám, super, jako, tak je možná jako podle kompasu, tak jako věděl zhruba, ale jako místo, tak neví, jo. To má jako plesnul dolů, tam jako dálnice, tam ty návěští byla, říkal, jo, super, letíme dál. Občas se nám jako stalo, a v Maďarsku to bylo jako většinou jako hodně vtipný, jo, kdy, to musím smát ještě teď, že tak situace, kdy prostě třeba byla nějaká jako závada, triviální závada na vrtulníku, ale stejně tak musíte řešit, tak třeba s tím třeba jako někde přistát. Ta věc jako váží fakt jako několik tun, je to těžký, s tím nemůžete přistát jen tak nikde, protože to bude zapůřit jako do země. Takže prostě vždycky najít místo, kde s tím jako na chvilku sednou, jenom prostě jako fakt jenom tak, je poměrně jako těžký, jo. A v tom Maďarsku tam je hodně takových těch zemědělců, že jo, to prostě tam prostě paní okopává jako ty brambory na tom obrovském poli. Tam když jako takhle klesnete, sednete, tak ona, my jsme většinou lítali jako ve třech, tři stroje letěli, to byl takový nejčastější jako patern. Tam takhle klesnete, tak ona prostě si říká tyhle, co to je, jak paní prostě tam okopává a kouká. A co bylo jako úplně nejvtipnější a co bylo nejzáživnější vlastně na všech těchto těch akcích bylo, že
Když letíte jako do Kosova, že tam se takhle přes Lukošku to berete, jako přes Černou horu a takhle ty hory jako trošku odletíte. Tam vždycky byly mraky, tam vždycky prostě bylo špatný počasí. No, to znamenalo prostě minimálně na den, dva, jako sednout pod Gorici na letišti a pak začalo to správná, ta správná, řekněme, odměna za to utrpení v těch mracích, kterou jsme si jako odnesli, jo. Protože nevím, kdo z vás byl pod Gorici, ale jako to je nádherný město. Tam prostě ta pěší zóna je jako krásná a co je na tom úplně nejlepší, že tam jsou fakt jako krásný baby. No ale si teď představte, že my prostě v těch parádních uniformách, které jsme si odjíždí jako době vozili sebou, jo. Samozřejmě jsme to nechodili jenom mackáči, ale takhle jsme měli uniformy prostě fakt jako vytázkovou. Tak jsme si jako večer dali a vyrazili jsme do toho města prostě a to bylo fakt jako úplně největší. No. Ten v podstatě systém kysácký, nebo jako Squadron Operational Center, tak česká armáda úspěšně, on to je napjácký projekt, jo, česká armáda tam dělala hodně výzkumu a vývoje to. Právě ten server Kuzeda, který už dneska jako obsolít trošku, protože říkám, že to pár jako let zpátky, dneska by to postavilo na blockchainu ceru, což by bylo jako hodně odvážné řešení, ale asi by do toho šel. Tak byl poměrně úspěšně nasazený v Afghánistánu, kde v podstatě česká armáda měla v roce 2000, nevím, teď si nespomenu, řízení letiště na půl roku a tam jsme tenhle ten systém v podstatě nasadili a byl tam provozovaný poměrně dlouhou dobu. Dneska ten systém už je nám nahrazený trošku novějším systémem, kde v podstatě na to šlo cestou decentralizace, částeční decentralizace řízení možných operací. Například Český centrum vlastně, přesně, že musí jít pro věku? Kdo z vás má prověrku na stupeň tajný minimálně? Jo? Ne? Můžete pryč všichni. No tak řízení, Národní centrum řízení vzdušných operací tak je ve starém Boleslavě bunkr. To je báječné místo. To je prostě bunkr pod zemí, který má několik pater a jsou tam tak jako velký chodby, že tam se prostě dá jezdit na kleďákem. Super. Není nikdo z nás univerzity obrany? Tady je to sousedí. To je docela fajn to. Tak, jenom abych to jako zabrepoval. Nějak, a případně si mě můžete jako zeptat na nějakou, poprosit na nějakou další jako storku, nebo něco s těma apičkama, je to celkem jedno. Tak, jednu věc si z toho odneste. Stačí jenom jedna. Oni vás určitě v těch školách učí projektové řízení, že jo? Víte, jak projektové řízení dopadá v korporacích? Já vám to řeknu. Většinou prostě projekt funguje tak, že na konci stojí nějaký jako ten konečný milestone, kde máte něco dodat. Jo? A to je právě ten problém, že máte jako něco zvlášť. Jo? To znamená, vy celou cestu vlastně od začátku toho projektového řízení jdete zhruba takovýmhle způsobem. Máte nějaký zadání, který je většinou vágní, na něj se udělá jako analýza, sežene na to budget, to musíte někde obhájit, pak se začne jako mohutně dělat systémová specifikace, jak se to celý má naprogramovat, že jo. Začne se to jako programovat, na konci máte hotový nějaký produkt, který jako uvedete na trh, aniž byste absolutně věděli, jestli to bude fail, nebo jestli to bude skvělá věc. V podstatě jediný parametr toho úspěchu takového projektu jsou vlastně dva. Něco dodat, to splníte, a utratit budget, který jste na to měli. Protože když jako v korporaci neutratíte budget, bude to jako obrovský průsad, protože příště vám nic nedá. No. Lepší způsob, a to už asi znáte, je taková ta lean cesta, že stavíte minimum viable to product, že jo, testujete to s klientama a prostě postupně jdete po křivce prostě doručit a dodat klientu maximální možnou hodnotu, kterou opravdu chtějí. Ale proč to říkám, že já jsem se v armádě jako do dneška se toho trošku držím, že jsem vstupoval do korporace, hlavně jsem si říkal nepustit tu vizi a prostě nepustit to, co mám a neponořit se do těch korporátních struktur, ne, to mi trošku povedlo, tak
Je to taková věc, že já jsem nikdy jako neřídil projekt, ale vždycky jsem vedl operaci. No. Myslíte, že Izraelci, když v pásmu Gazy potřebují vyčistit nějaký činžák, že se na to dělají projekt? To by fakt jako nedali. To znamená, oni naplánují operaci a tu razantně vedou a dotáhnou ji do konce. Takže veďte operace, nedělejte projekty. Díky. Dotazy? Děkuji Honzovi za historky a za ponaučení z armády. Doufám, že si z toho neodnesete pouze tu historku, ale i ty myšlenky, které zatím jsou, i to, že se dá inovovat v korporacích, i to, jak je potřeba vést operace. Chápu prostor pro dotazy. Na slajdu máme akorát jeden dotaz, který ani nevím, jestli je dotazem. Slovo pregaty součást korporátního punku. No, já nevím, jestli na to odpovídat. To je prostě slovo prgat, který... Prgat? To nepoužíváte? A řečí? Je to nějaký pražský slang? Hodně pražský. Jo, tak programovat. A je pravda, že taky, když jsem šel do zkoušky, tak jsem do začátku nechápal spomněk co. Umíš jít vrtulník? Ale ono to není zase tak těžký, ale jako normálně to úplně dělat nemůžeš tak na punk. To je strašně zajímavý dotaz. Asi bych to dal, ale jsem to zkoušel jako trošku. No. Ale jako na peně. Ale víš, to je hrozně zajímavý, že v Prištině tam jako letiště, teď už je tam nový letiště, ale tam bylo strašně úplně letiště debilně udělané, ono bylo v údolí. A pořád bylo zatopeno. Furt. Prostě to bylo pořád pod vodou. Tam byla jedna rana, vypadalo trošku jako uzeněž. Byla jedna rana jako 13x30 jednička a ono bylo jako situovaný. A jenom ta jedna rana většinou byla jako funkční. A to letiště měli ve správě Rusáci. Jo. A tam oni furt měli hromadu jako vrtulníků. Jako, a já jsem se tam pak setkal, hele, kdo si myslí, že takový ten, že taková ta věc, že Rusáci jako, že ruský vojáci chlastají jako vodku, že to je blbost, že to je mýtus. Takže si všichni myslíte, že to je pravda, no je to pravda. Tam třeba byla taková situace a fakt to není jako vůbec nadnesený. Je to reálná situace, kdy prostě stojí kamandír, nepřijde za ním voják a říká kamandír, potřebuji vrtulník. A on, a ty znáš? Já, no tak leč, ne? Takže takhle to zhruba jako funguje. No. Díky. Jo. Armáda nakonec v té době, kdy já jsem to řešil, tak budovala dva systémy. Jeden se jmenoval Mrak, ten v podstatě tam dostával data důležitý pro lítání v mraku, na ten vrtulník, protože jako v mraku lítat neměli. A dokážete si představit, co tam asi všechno bylo. Bylo tam prostě veškerý jako instrumenty, který potřebujete k lítání instrumentovanému a ne k lítání, který je prostě na viditelnost. A druhý systém, který v podstatě byl to frontend toho deskoku, tak ten opravdu ukazoval jako vzdušnou situaci bojovou. Ještě možná zajímavý ta 171, to samozřejmě není bojový vrtulník, to je transportní vrtulník. My jsme vozili jako bordel, většinou vzali prostě routery, servery, prostě kabely, satelity a tak dále. A tyhle ten systém pro vlastně ten frontend toho common operational picture, tak ten se dával do 24, už jako bojový vrtulník, který tam už se nevíde jako 10 lidí, ale jsou tam jako 3, že jo. Nebo většinou se vydá vrhou, tam je prostě kterou pilo a pak operátor bojových systémů, prostě karbonů. A když jste v podstatě s tímhletím 171 letěli do válečný, mi 17, jak mu říkal obecně, moment, modernizovaná verze, letěli do válečné zóny, tak jste vždycky dostali nějakou obrážku, který vás jako odvedl. Jo. Nám se kolikrát stalo, že jsme dostali jako Apache, což je fakt krásný letadlo, krásný vrtulník. A to byl jako excelentní pohled, když takhle letějí prostě tři ruský vrtulníky a prostě nad nimi takhle jako patrouze a Apache. Takže ho dostali.
Další otázka, tam to někdo zvedal ruku. Já bych se teďka vrátil důvodně k tomu korporátnímu. Vlastně. Říkal, mluvil jste o tom, že máte osvíceného šéfa, jo, který se pokládám jako vám nějak tak... Tam ne, tam sedí. Jo, že vám nějak tak jako vychází vstříc v tom, jako, že můžete aplikovat nějaké nové třeba technologie, v pozovkách nové, které se používají většině nebo jinde. Já totiž taky pracuju pro korporaci a já se teda snažím taky nějak jako bojovat, řekněme, prosazovat nějakou novou technologii, novou v pozovkách, jako novou v té korporaci, ale nicméně tady pro nás jako absolutně nové není. Ale já jsem bohužel v té pozici toho technika dole a mám problém, že to nedokážu vůbec, nikdo mě neposlouchá. Takže můj dotaz je takový, myslíte si, že bez toho osvíceného šéfa bylo by něco možného třeba v České spořitelně prosadit? Já myslím, že jo. Není to otázka i na toho osvíceného šéfa? Možná jo. To nechám na vás. Jo, no na pak, normálně to tam nej. Tak to dělá i on za liší noc. Já jsem teda už něco wow udělal, snažil jsem se to představit letos na jaře. Snažil jsem se to odprezentovat několika lidem výše postavený než já, odezva nula. Jako chystám se teďka teda před Vánocema, oni vždycky šéfové k nám najíždějí do Prahy. Před Vánocema oni mě vždycky strašně rádi, že nás poplácali po zádech ten rok. Jo, hele, dobrý rok, dobře jste pracovali. Víme, že to bylo těžké, ale příští rok bude všechno jinak a mnohem lepší. Nikdy to tak není. A takže jako já se chystám, že až přijedou zase jako ta vyšší honorace, že, jako, že se pokusím zase nějak tak jako zalobovat, ale no, jako skepse narůstá, no, takže jako jsem se no, tak jako zeptat, tak to... Pracuješ v ČSOB nám, no? Ne. Ne, ale dělám pro ČSOB. Ne, ne, já jsem v pojišťovnictví, děláme zprostředkování zajištění a je to zlo. Když to pak můžeme probrat, nechodně. Ono, možná, jestli k tomu dodám, tak možná dobrý přístup by byl z toho osvíceného šéfa jako najít, jo. To znamená, ta korporace většinou, co je strašně zajímavý, že třeba Česká spořitelna, tak její organizační struktura vypadá úplně stejně jako generální štáb. Ale fakt, to je úplně fakt ten jako jediný, prostě. Jo, akorát v České spořitelně jsou úseky, jo, což by armáda nesnesla, tam musí být sekce, pochopitelně. Úsek, to je něco, co jako useknete, že jo, co je sekýro. Ale jak ten organigram je stejný. Zkuste udělat jednu věc. No? Prostě si přes tu organizační strukturu nakreslete vlastní organizační strukturu. No a vytvíte u vás influencery, kteří opravdu umějí tahle za ty špagátky a jít takovouhle cestou a moc se s tím jako nesrapnou. Jo, to už mi taky napadlo. Ještě jsem se tohle dostal. A samozřejmě, pokud máte takového šéfa, kterýho se popisoval, tak můžete zpětnou vazbu. Jo. Ono třeba s těma Izraelcema, kterými jsme pracovali jako v Afganistánu, když jsme měli to letiště, že jo, v Kábulu, tak jsme tam měli čerky prostě Izraelců. Byli strašně fajn lidi. A hlavně já jsem si jim vždycky ptal, jak to u vás funguje. Říkali, a oni vyprávěli furt ty historky, říkali, no my prostě jsme jako všichni, my máme úplně plochou organizační strukturu. Říkám, jak plochou organizační strukturu? No představ si to třeba tak, že ty jsi jako na poradě, tam jsi ty jako prostě podporučník, jo, a jsou tam prostě čtyři další generálové, a ty tam prostě sedíš, protože jsi odborník na něco, a všichni by si dali kafe. Myslíš, že kdo jde udělat to kafe? Koho byste typovali? Že tam prostě fakt nejnižší šarže možná, a pak nejvyšší šarže generálové. Tam není, tam v armádě nejsou vlastně. No, normálně, jako v české armádě samozřejmě podporučí dy a prostě ještě nám doleští šutou boty. Že? A v izraelské armádě jde udělat to kafe prostě ten, kdo je nejblíž tomu jako automatu na kafe. A všichni to považují jako za absolutní samozřejmost. A co je ještě jako zase absolutní samozřejmost jako v izraelské armádě, ale ono to není jenom v armádě, on ten izraelský jako národ je celý takový, že je tam jaký to chucpe, že když prostě nikdo nepracuje správně, tak je to jako, nebo dobře, jak je to pro něj hanba. A většinou to funguje třeba v té armádě, představte si rotu vojáků, já nevím, 100 vojáků, a ty když mají velitele, se kterým prostě nejsou spokojení, protože si myslí, že nevede dobře, a tam jako fakt jde o život, protože on když je nevede dobře, tak prostě zařvou při těch operacích, které prostě vedou na svým území. Jo.
tak mu to prostě řeknou, ale ty jsi špatný, když nechce. A mu prostě řekne, OK, tak prostě na to nemám a udělat něco jiného. Naprosto běžná věc, to u nás je představitel. To je škoda. Je potřeba to zavíst, jo. Korporace se snaží o takovýto 360 hodnocení, že se necháte zhodnotit u svýho nadřízenýho, od svých podřízených, tak dále, je to jako strašná fraška. Nakonec ty data vidíte vy, plus pár dalších jako lidí, ale jako ta kultura, že bychom, pokud máme šéfa, se kterými jsme spokojení a řekli mu to prostě, že tě jako nechce, jsi špatný, děláš to špatně, ale uděláš, jo, absolutně. Další otázka? Tak, děkuju za diskuzi, děkuju za pěknou přednášku a za příběh. Díky.